Krampus Gang je skupina, která vznikla v roce 2018. Je to skupina, která prý má 102 členů. Když se říká možná o nějaký rekord, nebo alespoň o zápis rekordů. Mají za sebou už mnoho zkušeností z Krampus průvody, mačky, většinětává hezbář a současně zakladatel skupiny Martin Bečka. Takže česká skupina Krampus Gang.